Dobrý den, já bych vás teda velmi rád poprosil o nějaký stručný popis toho vlastně, co je to vaše pracovní náplní a hlavně, co už máte vlastně dneska vyřešeno z hlediska právě využívání dat nebo plánovacích přístupů. U vás to jsou i jiné oblasti, právě třeba přes zásoby a lidské zdroje a podobně, takže určitě si rádi vyslechneme i vaše zkušenosti. Určitě. Takže jmenuji se Jaroslav Bílek a pracujeme spolu s Allianz Healthcare, což je velký distributor léčiv, takže opravdu, co se týče plánování nebo rozhodování, tak se řeší, jak v obrovské nákupy léčiv. Máme 4 sklady, velké množství skladníků a podobně. Já tady budu asi hovořit trošku z opačné strany, protože já pracuji jako na IT oddělení, a tudíž nejsem přímý uživatel dat, ale jsem v podstatě poskytovatel dat, na základě kterých se potom naši manažeři mohou rozhodovat. Velká část mé agendy je založená právě na poskytování dat a na tvorbě reportů. V podstatě používáme, nebo by se říct, že používáme, že máme, nebo že naši uživatelé mají 3 možnosti, jak získávat data. Občas dostávají běžné denní reporty, takový ty denní agenda, potřebuje se podívat na číslo každý den, tak to většinou tvoříme jako e-mailový report, který se generuje přímo v oráklovské databázi. A to jsou ty jednoduché reporty. Pak občas potřebují naši uživatelé něco jako ad hoc report a podívat se na data se zadanými parametry, období a podobně. Pokud je to poměrně jednoduchá věc a stačí obyčejná tabulka, tak používáme od právě Oracle web Apexový prostředí, což je nástavba na databází. Je to ideální věc pro intranet, ale má slabinu v tom, že neumí moc dobře grafiku, nebo aspoň ta verze, co máme, a je relativně omezená na filtraci, což zrovna ten ClickSense vůbec není. A pak právě ClickSense používáme pro tu, jakoby řekněme, nejnáročnější kategorii reportingu, kdy jednak potřebujeme třeba nějaký grafický výstup a hlavně, když potřebujeme používat mnoho vnořených filtrů, protože to ten ClickSense umí parádně a můžete v podstatě filtrovat do hlubokého detailu. Takže vlastně, tam vlastně ty největší výzvy, které vlastně vy jste řešili, tak byla právě z hlediska toho našeho předchozího rozhovoru nějaká ta rozptýlená data, která byla držena vlastně v mnoha Excelech, které jste museli dávat dohromady, že z vašeho právě pohledu zase IT, které to potom chystalo, tak tam jste vnímali nějaké ty největší možnosti vlastně toho zefektivnění té práce i vaší. No jistě, my postupně pořád ještě existují Excely ve firmě, a asi vždycky budou, ale doufám si říct, že pár těch největších zběsilostí už jsme odstranili a právě přesto někam do ClickSenseu. Těch Excelu je zásadní problém v tom, že i když můžou být dobře vymyšlený, tak když máte Excel, který má opravdu plánovat třeba kapacity skladníků, a tak dřív nebo později se dostanete do fázy, kdy ten Excel má 100 megabajtů. A já nevím, jak vás, ale mě taková věc velice znervózňuje. Takže ta Excel není nijak zálohovaný. A další problém je s ním, že ho nemůžete snadno sdílet. Máme v podstatě 4 pobočky a není, nebo můžete ho sdílet, ale přeposílat takový Excel nebo někde sdílet na sdíleném disku není úplně optimální. A současně nemůžete v podstatě v reálném čase sdílet výstupy mezi jednotlivými pobočkami, aby si třeba ředitelé sdíleli, co mají naplánováno a podobně. Takže to je jedna věc, co nás jako omezovalo. A pak taky samozřejmě ještě kdykoliv člověk musí ručně generovat nějaký ad hoc report, tak to zabírá čas a uživatel čeká, což třeba je krásně vyřešení v ClickSenseu ad hoc reportingem, kdy uživatel vykliká, jaké sloupce chce a dostane agregaci. To je úplně geniální. No vy jste vlastně primárně ta distribuční logistická společnost, takže se musím zeptat, jak třeba probíhá ten vlastní proces plánování zásob vzhledem k řešení, které vlastně dneska používáte. Já bych rád řekl, jenom zmínil, že my užíváme už poměrně hodně aplikací v ClickSenseu a část z nich, nebo velká část z nich už by se dala nazvat zaplánovací.
Zrovna třeba teda nákup zásob řešíme na dvou frontách. Jedna pro denní nákupy, takový ty pravidelný týdenní, tak používáme software třetí strany, nepoužíváme proto QuestSense, ale QuestSense používáme potom právě pro dlouhodobější investiční nákupy. Tam se nám hodí dva pohledy. Jednak máme statický report nebo statický aplikaci relativně, která nám zobrazuje data a můžeme díky všem těm interaktivním prvkům se zanořovat a koukat na data z hlediska objemu nebo peněz, z hlediska typu léčiva, protože z hlediska skladovacích podmínek nebo různých skladů a sekcí sektorů na skladech. Takže to je takový jeden základ, který používá manažer na zásob a sleduje tam data. A pak máme ještě vyvinutou aplikaci, která právě z nějakým způsobem ještě agreguje tato data a umožňuje plánovat takový investiční nákup, respektive Částečně žijím na podobném workflow, kdy zaměstnanec nákupu může zadat návrh pro to, co by se mělo pořídit. Používají se pro tohle formsy a ty umožňují řízení práv pro jednotlivé nebo skupiny uživatelů, takže můžeme dosáhnout toho, že zaměstnanec nákupu zadá svůj odhad, víc udělat nemůže a potom manažer ho může zvalidovat a v podstatě schválit k nákupu. A nemusí se o tom vůbec bavit, protože to vidí každý na svém počítači. Dalo by se pak nějak zhrnout i vlastně ta časová úspora, že ještě jsme se bavili o tom, že jednou z těch oblastí, kterou jste u vás řešili, bylo právě stanovení nějakých KPIček a norem pro zaměstnance a vlastně to byla vlastně taky práce, která zabírala strašně moc času. Vlastně o co je nyní lehčí to určování těch norem a vyhodnocování s předešlým stavem, jak to vlastně pomáhá k plánování potom také vlastně kapacity a náročnosti? No, tady zase opět musíme vrátit k tomu Excelu. První, co člověk musí mít, je nějakou matematiku v hlavě, jak to bude počítat. A to člověk vytvoří i v Excelu. Když to chcete dělat v Excelu, tak musíte například do toho Excelu nalévat data. A často, i když by samozřejmě šlo vymyslet nějaká makra, ale i tak stejně potřebujete z databáze od někud někam ty data vytáhnout, uložit je jako textový soubory nebo něco v tom smyslu, pak je importovat do toho Excelu. A už jenom tohle zabírá spoustu času. Takže co já vím, tak v praxi to vypadalo tak, že ten vedoucí pracovník se otevřel Excel a v podstatě několik minut do něj jenom házel data, aby pak mohl na konci toho Excelu vidět výstup. Nám se podařilo tenhle takovýhle Excel převíst do ClickSensu a teď se plní z databáze, takže ráno člověk, ten pracovník přijde a vidí data. Současně tím, že tohle to bylo vymyšleno původně pro jednu pobočku, tak tím, že je to v QuestSensu, tak vlastně je ta mechanika výpočtu přístupná i ostatním oddělením nebo ostatním skladům. A stejně tak mohou všichni mezi sebou sdílet data a vidět to. A co je nejdůležitější, že je to databáze běžící na virtuálním stroji, který se zálohuje a duplikuje. Takže ztráta dat je téměř nemožná. Tam je samozřejmě ten další rozměr, a to je to, že ty metriky nejsou vlastně zapomeny s případným odchodem zaměstnance a jsou vlastně stabilně udržovány. Není to závislé na lidech, kteří ten Excel vyvinuli a už si vlastně nepamatuju, že které parametry, které data tam vlastně byly dávána. A vy jste vlastně ještě tam mluvil o tom, že jaký jsou ty celkové benefity z hlediska úspory času, že kdybyste mohl aspoň tak stručně naznačit, že nějaké odhady, že časově, kolik vám to reálně, třeba vám konkrétně na oddělení IT pomohlo uspořit času a kdybyste zkusil odhadnout tu úsporu času pro ty vaše uživatele. Nejsem si jistý, jestli dokážu úplně správně odpovědět, ale pravdou je, že třeba ten report, který řešil právě odhady těch pracovníků, tak jsem zasadil před 2 lety a já jsem od té doby na něj nesáhnul. A ty to by jsem ho neviděl a popravdě už vůbec nevím, jak ty výpočty fungují. A doufám, že to nebudu muset v nejbližší době zjišťovat. Nejsem si úplně jistý, jak odpovědět, protože kdybych měl mluvit obecně o ClickSensu, obecně, co nám poskytl, tak ta úspora je značná. Jo?
asi bych to nutně nechtěl stahovat na plánování, protože to nedokážu posoudit, ale že jenom toho, kolik dat si mohou uživatel vytáhnout z tamy, aniž by museli čekat, než se jim někdo z IT k tomu vyjádří nebo to zpracuje. Dobře. Dobře. Tam je vlastně zjednodušeně řečeno, že vám vlastně to pomohlo zautomatizovat vlastně ty systémy, procesy, které jste předtím dělali hodně manuálně s obrovskými Excely. Takže ta výrazná úspora času na více oblastech tam byla zaznamenána. A v podstatě nebudeme se hovořit o produktu jako takovém, ale vlastně o plánovacích procesech. To znamená, že vám to pomohlo i vlastně upravovat ta data, čistit výstup z aplikace. Jestli to takto můžeme zhrnout. Tak... Určitě, já bych jenom ještě jestli můžu jenom vstoupit, určitě. Ještě bych chtěl říct jeden benefit takového plánování. A to je, že výstupy, byť třeba zadaný i upravovaný v prostřednictvím Forbesů uživateli, tak jsou zase držený v databázi a my jsme schopni je znovu zpětně číst a jsme schopni z nich vygenerovat jiný report, byť když třeba už v naší režii, když bude o něco jednoduššího. A nebo jsme schopni z něj naopak generovat nějaký hezký endprintingový report, který přesahuje to, co jsme schopni vytvořit. Jasně. Vlastně jednou vše rukama. Čili data se nestrácejí, zůstávají, jakmile jsou jednou zadaná, není to, že hledáme po Excelech, ale jednou jsou zadaná, jsou vrácená, uložená a dále se s nimi do budoucna pracuje právě pro forecasting. Super. Ano. Děkuji vám moc krát, aspoň za tento rychlý, praktický vhled z vaší strany. Naschledanou.